když ještě pár básniček a pak zmizím. Labět. Vidíš tu benzínku? Tam za tím obchodákem, hned vedle sídliště. Tam všude býval les. To už je dávno. Jen ty světýlka zůstaly. Když přimouříš oči, zahlídneš víly, co tam tančili. I když teď místo světlušek máme jen pouliční lampy. To oni jsou tajemství téhle prázdné doby. Plamínek poselství o tom, co jsme světu vzali. Vidíš ty jiskřičky, co létají kolem nich? Ty měli dřív lidé v očích. Ještě když tou největší nástrahou v tomhle kraji byly bludné kořeny. Dnes jsou tu úplně jiná nebezpečí. A přesto se zdá, jako bychom bloudili. Sem a tam se potácíme, empatie i smyslu zbavení. A v těch lampách jsou naše duše ve skleněném vězení. Cejch na duši. Cestovala po hvězdách, poznávala galaxie. Na duši máš hvězdný prach a ten už se neumije. Navštívila jsi nový světy, jen cesta zpět je dlouhá. Mají atmosféry jedovatý a nikdy nevrátíš se stejná. Jejich kusy máš už v sobě, nepatříš tam ani sem. I když dnes už žiješ nově, vytváříš si středozem. Zůstaly ti zázraky, jiný světa vnímání, ale taky přízraky, co tě zpátky nahání. Zůstanou ti navždycky v pozměněném myšlení, lehce dragi komicky, jak Kainovu znamení. Uvízla si mezi světy a je to tak trochu fajn. Když už máš dost reality, tak máš v hlavě aeroplán. Tvý vesmírný čudrování realitu přehluší, vyvolá jen pousmání, že zůstal ti cejch na duši. Ještě bubnu pračky, to je dlouhá, a pak už dvě krátky. Na kousíčky rozervaná, jeden sám chce sem a další tam, každý na jinou světovou stranu. Ta rozervanost pálí, bolí fyzicky, bolí k zalknutí. Každý kus sebe o svý práva tíhne ke svým představám. Tak diametrálně odlišným, že si z toho točí hlava. Srdce pálí a duše se dusí. Dusí se tak, že se třesu. Třesou se všechny vnitřnosti. V krku mám časovanou bombu, vybuchuje každou hodinu. Po každý mě rozmetá na ještě menší kousky. Točí se mi hlava, točí se všechny mý hlavy. V zrcadlovém bludišti složeným ze všech mých já. Točí se celý vesmír, úplně všechny vesmíry. Vnitřní i vnější, skutečný i vyfabulovaný. Točí se tak dlouho, až se úplně smíchají. Stane se z nich vratká otáčivá trubice, co pohlucuje úplně všechno, o co je člověk zvyklý se opírat. A nic už není realita. Všechno je jen právo roztočený v bubnu pračky. Na nejvyšší obrátky. To je mý já. Všechny mý já. Všechny já celého světa. Celý dějin. Prázdnota složená z milionů protichůdných střípků. Co je duševní zdraví? Tohle? Buben pračky? Těžko. Přesto se mi to líbí. Přes všechnu tu bolest, strach a nejistotu. Přesto všechno je právě tohle moje největší jistota. Tohle je to jediné, co vím jistě, že vždycky přijde roztočená prázdnota. Prázdná přehlcenost. Rozklepaná a temná. Nádherně dekadentní sebedestrukce. Miliony dimenzí v jedné rozklepané dušičce. Třes a chvění. Pocit úplného roztrhání. Nekonečně mnoho malých osobností a přesto všechny tak celiství, že vytvářejí celý veliký svět. Svět za hranicí běžného vnímání. Svět utopický nádhery a važenatýho děsu. Svět uvnitř jedný jediný ztracený holky, který nikdo nepochopí. Ani ona sama. Svět, co se bortí ve vteřině a druhý se skládá. Po každý jinak, ale vždycky bolestivě a vždycky krásně. Zároveň. Jsem ve svém těle vězněná a moje duše chce ven. Bloudí, v čase ztracená, má tisíce jmen. Zrodila se z první bouře, jen oči prozradí, kolik má let. Vpletená do prvního kouře, je stará jak svět. Hvězdy věšet pomáhala, courala se z hejkaly. Stromům kůru rozdávala, pletla křídla andělí. Šamany se milovala, skotačila z plameny. Po staletí sledovala všechny světa proměny. Má instinkty zvířecí. Ví, jak dýchá rostlina. Zná povahy člověčí. Bloudí z těla do těla. Z
stará duše už modlaná v mém těle se schovává. A někdy, když bývám sama, příběhy mi šeptává. O časech, kdy svět byl mládě, duše žily bez těla, válely se jen tak v trávě a všude byla svoboda. A teď poslední. Realita. Co je to realita? Jak ji poznám a proč je tak důležitá? Nejdůležitější ze všeho je umět se přenést tam, kde je ti dobře. Nejdůležitější je mít v hlavě otevřený dvířka do vlastního světa. Dokázat se dostat odkudkoliv kamkoliv. Tak mi neříkejte, že lítat na motýlých křídlech z hvězdy na hvězdu je nesmysl. Vždyť je to moje realita. Důležité je umět se spokojit s málem. Jsem nejšťastnější člověk na světě. Stačí mi můj svět v hlavě, blok a propiska. Stačí mi sedět v trávě nebo na barový stolici. Nebo kdekoliv jinde. Třeba ve váku na křídlech jednorožce. Neříkejte, že jsem líná, když vypadám, že jen sedím a nevnímám. Třeba zrovna organizuju bílý svět. A není to moje vina, že vy to tak nemáte. Tak zavírejte dveře od hospod, ať tam netáhne svět.